Nacházíme se v horní laboratoři robotiky, kde se zabýváme převážně leteckými prostředky nebo roboty, které se kromě klasického dvoudimenzionálního prostoru pohybují ještě i v tom třetím, v té třetí dimenzi. Studenti se v této laboratoři mohou věnovat leteckým prostředkům převážně. Mohou si tady sestavovat svoje vlastní drony, zkoušet si tady vlastně ovládání těch dronů, sestavovat řídící systémy dronů a podobné záležitosti. Takže práci s drony na jedné straně a má to ještě další úroveň, vlastně vzhledem k tomu, že na našem ústavu se vyučují i předměty, které se týkají práce s obrazem, s videí a podobné záležitosti, s umělou inteligencí, tak vlastně se tady spojuje více věcí dohromady, to znamená, využívají se tady ať už k ovládání těch dronů, nebo ke zpracování obrazu třeba natočeného z těch dronů prostředky umělé inteligence, rozpoznávání obrazu počítačového.